menuet. Ten menuet, no, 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 no. Tak to ten Markétka taky má. Neumíš. A nemáš noty, že? Mám, ale chce se mi to vrát. No počkej, ne, si třeba nevíš s tím obvěsím. A to by bylo krásné dvojhlasné. Takže takové to, co jsem hrala, to by to normálno. No, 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 no. To víš ten hrát. Tak ty jo, no. Víš to, to je ono. Tak Marko to už je.